Ahoj všem, já nebudu zabrušovat do nějakých super novinek, já shrnu všechny zajímavé, podle mě zajímavé apička, které jsou dneska nativně v browseru, dají se použít. Budu postupovat od těch úplně základních až po velmi speciální, jako například jak dělat VR-ko přímo na webu, přímo z webového prohlížeče. A pokud chcete, pokud se na to později budete chtít podívat, nebo případně v průběhu přednášky, tak celá ta prezentace je online a můžete se na to podívat na talkspavolhejny.com a tam mám tuhletu prezentaci naprosto přesně takovou, jaká je. A já bych rovnou začal velmi jako sladka a to úložiště, která jsou v prohlížečích. Dneska existuje v prohlížečích mnoho druhů úložišť, kam si můžeme ukládat informace nebo kam můžu uložit nějaký kousek něčeho, co si potom později JavaScriptem vytáhnu. A teďka existuje několik druhů úložišť a taková ta úplně základní se jmenují Web Storage APIs, nebo existuje nějaký standard, který mu se říká Web Storage API, který funguje velmi jednoduchým způsobem. Mám nějaké úložiště, nějaký singleton objekt. Tady v tom případě se jmenuje Local Storage, ve kterém mám v podstatě dvě základní metody, a to setItem a getItem. Pomocí setItem můžu nastavit nějakou klíč hodnotu a pomocí getItem ji můžu vytáhnout. Ve chvíli, když ji nemám uloženou, tak mě to vrací nulu. Případně můžu použít metodu removeItem nebo hasItem. Existují tam ještě další ty, které nejsou tak důležité. A mám jako velmi jednoduché klíč úložiště hodnota. Těchto úložišť je víc. Já tady zmiňuji local storage. Ještě se možná zeptám, vidíte všichni ten text, ten kód je vzadu? Vidím jednoho člověka, který kroutí hlavou. A tím pádem bych asi jako řekl, že buď na ten kód neuvidíte, protože ten kód bude takhle velký, anebo můžete jít víc dopředu. Jo. Já se to ještě můžu pokusit zvětšit. Ale... Já se to ještě můžu pokusit zvětšit, ale myslím si, že se mě to... Jo. Ale vlastně to nebude jako o moc zásadnější. Jo. Každopádně existuje ještě jedno úložiště, které se jmenuje Session Storage, které má úplně stejné apičko, je to také Web Storage API, ale jediný rozdíl mezi tím Local Storage a Session Storage je ten, že local storage zůstane i po vypnutí prohlížeče. Zatímco Session Storage, ve chvíli, kdy vypnu prohlížeč, tak mi z ní všechny položky zmizí. Já osobně v mnoha aplikacích hodně používám Local Storage, samotné session storage jsem snad nikdy v praxi nepoužil, ale neznamená to, že byste o něm neměl vědět, nebo že by o něm člověk neměl vědět a neměl by ho použít, když je potřeba. A pak existují složitější úložiště, nebo úložiště, které poskytují více funkcionalit, více něčeho, co prostě lepší funkcionalitu. Jedním z nich je IndexedDB, což je něco jako objektová databáze v rámci browseru. Dneska už se dá víceméně využít všude a funguje docela pěkně, což dlouho neplatilo. IndexedDB funguje víceméně tak, že si nějakým způsobem vyžádám, že si řeknu, chci přistupovat k IndexedDB a ve chvíli, když k ní přistoupím, tak si v ní můžu vytvořit něco jako databáze, nebo pokud se na to dívám jako dejme tomu na MongoDB, tak něco jako kolekce. A do té kolekce já můžu vkládat objekty. K těmhletěm kolekcím můžu přiřazovat indexy a následně všechny ty věci, co jsou v ní, jsou indexované a můžu tam používat věci, jako dejme tomu unikátní klíče, můžu si to poměrně rychle řadit a tak. Nevýhoda všech těchto úložišť je ta, že v standardě mám v prohlížeči pouze 5 mega. To znamená, není to žádné velké terno. Pokud chci v prohlížeči něco ukládat u uživatele, tak standardní webová stránka má pouze 5 mega na uložení, což není nic moc. A tím pádem ta IndexedDB na nějaké větší věci trochu postrádá smysl.
A celá moje přednáška, celý můj talk se bude vždycky skládat ze dvou věcí. Já tedy řeknu nějaká apička, nějaké jako základní technologie, a potom řeknu frameworky nebo knihovny, které nad nimi nějakým způsobem dokáží pracovat. Samotná IndexedDB je vlastně sama o sobě velmi surová a existují nad ní knihovny, které s ní nějakým způsobem dokáží pracovat. Já osobně znám, používám věc, která se jmenuje Dexy.js, která vlastně umí nad IndexedDB vytvořit jako mnohem lepší apičko. Dokáže overrepovat samotné IndexedDB tak, aby se IndexedDB lépe používala. A těch frameworků existuje mnoho. V podstatě tady jsem vypsal asi ty jako největší, nejzajímavější, ale na každé javascriptové téma nebo na každé minimálně browserové téma existuje minimálně 50 frameworků, který něco dokáží dělat a dokáží dělat víceméně stejně. Co je zajímavé ještě kromě toho Dexy, bych řekl, že je PoachDB, která se snaží imitovat CouchDB, ale v browseru. To je všechno z ukládání souboru. Já tady budu celou dobu potom, pokud by vás něco jako konkrétně zajímalo, pokud jsme chtěli jít víc do hloubky, tak si určitě něco můžeme napsat, určitě vám něco můžu ukázat. Já teďka budu procházet všechna zajímavá apička takhle velmi povrchně, budu ukazovat, jako co všechno umí. A teďka přecházím na další, a to dropování souborů a file reader, který s tím souvisí. Dneska, když mám nějakou webovou aplikaci, tak dokážu poměrně jednoduše a poměrně dobře dělat věc, že vezmu soubor, házím ho do stránky a když ho na ní pustím, tak ta stránka s tím nějakým způsobem dokáže pracovat. A ta vlastnost toho, že dokážu soubor hodit do nějaké stránky a že dokáže jakoby stránka nebo webová aplikace přijmout soubor a nějak s ním pracovat, tak se jmenuje file drop. A to apíčko, který následně dokáže číst ty soubory a nějak pracovat se soubory, se jmenuje file reader. A teďka, jak to funguje? Pokud já se na nějaké stránce vytvořím nějakou, řekněme tomu drop zone, což je prostě nějaký div, nebo vlastně úplně cokoliv. Tenhle ten div si JavaScriptem vytáhnu a na to si dám event listener, který bude mít udávat, že drop. Opravdu je to jenom drop, není to file drop. Tak tenhle ten event se mě zavolá ve chvíli, když já vezmu soubor a pustím ho nad daným územím, nad daným divem. Musím udělat jednu strašně důležitou věc. Musím zavolat event stop propagation a event prevent default. Protože pokud to neudělám, tak se mně stane to, že prohlížeč mě ten soubor přímo zobrazí, nebo mě prostě přepíše tu stránku tím daným souborem, případně ten soubor rovnou stáhne, v případě Firefoxu, což vlastně není něco, co chce. To znamená, před čímkoliv, co budu dělat, musím zavolat, s tímhle tím souborem mě nepracují defaultně, budu s ním dělat nějak dál něco víc. A ve chvíli, když to udělám, tak mám přístup k něčemu, čemu se říká data transfer.files, a tam mám seznam všech souborů, které jsem do té dané zóny hodil. Například, když bych vzal jeden JPEG a hodil bych ho na tu stránku, tak budu mít v event file transfer pole s jednou položkou, ve které bude ten objekt toho souboru. A teďka, když s tím souborem chci nějakým způsobem jako víc pracovat, pokud bych dělal opravdu například nějaký editor obrázků a chtěl bych dělat něco takového, že hodím do prezentace obrázky, ono mě to zobrazí v stránce, tak první věc, že by bylo dobré nějakým způsobem ty soubory proiterovat nebo nějakým způsobem s těmi souborami něco udělat. To se víceméně dá udělat pomocí klasického for cyklu. Problém s tady tím seznamem, s tím data transfer files, je ten, že v JavaScriptu, pokud mám nějaké seznamy, například pokud mám seznam elementů nebo seznam souborů nebo takovéhle nativní seznamy z nějakých speciálních apíček, tak to není standardní pole, je to něco jako pole, ale nemůžu ho přímo hodit do toho for. To znamená, že tady to overrepovávám tou funkcí ArrayFrom, která mě z toho vytvoří klasické pole, která mě z toho jakoby pole vytvoří to normální pole, což přesně chci. A já vlastně iteruju každý soubor a teďka každému tomu souboru kontroluji, jestli je to image, a pokud ne, tak se s ním tady nějak nezabývám, normálně bych mohl vyhodit nějakou výjimku nebo něco takového. A teďka, jak se s tím souborem opravdu pracuje?
S tím souborem můžu pracovat právě pomocí toho file readeru, který jsem tam zmínil už předtím. File reader je prostě objekt, který se vytvořím, ze kterého se vytvořím instanci, kterému dám, co má přečíst, teda dám mu ten konkrétní soubor, který má přečíst, a dám mu nějaký callback, který mi říká, tady to udělej, až ten soubor bude přečtený. A já si říkám, vytvářím file reader, chci ho číst a ve chvíli, když bude načtený, tak mě ve stránce vytvoř image element, tomu image elementu jako src dej to, co mě ten file reader zpracoval a tenhle ten obrázek připojí do stránky. Tímhle tím způsobem, pokud bych tam měl ten div, pokud bych tam měl všechno tohleto, tak mám velmi jednoduchou stránku, kde pokud do toho divu hodím obrázky, tak se mě ty obrázky vyrenderují přímo na té stránce. V podstatě k tomu samotnému, k těm všem drob událostem existují další ekvivalentní, které jsem přemýšlel, jestli zmínit nebo ne. Nezmínil jsem je, ale v podstatě se jedná o to, že například na Google Disku mám takovou věc, že vezmu soubory, přetahuji na Google Disk a Google Disk mi signalizuje, přetahuješ soubory, chceš je sem hodit, a v podstatě existují další události, které dokáží přesně tohleto detekovat. Ten drop, to je pouze ta událost, která se vyvolá po odmáčknutí myši s těma souborama. Existují další události, které dokáží detekovat to, že jsem nad tou stránkou s těmi soubory, které dokáží detekovat to, že se nad nimi nějakým způsobem pohybuju. Ve chvíli, když já ty soubory chytím a pohybuju se nad tou stránkou, tak já k těm souborům mám nějaký velmi omezený přístup. Například můžu zjistit, jakého typu jsou ty soubory a můžu rovnou signalizovat, pozor, tyhle soubory sem vůbec hodit nemůžeš. Ale to tady teďka nezmiňuji, protože budu zmiňovat víc těch hadiček. Další nesmírně zajímavé a podle mě bych řekl z přednášky, kterou mám skoro nejzajímavější apíčko, nebo skoro nejzajímavější technologie, jsou web worker, což je způsob, jak v web browseru udělat jako opravdovou paralelizaci. Já pokud mám JavaScript, tak ten mi běží pouze v jednom vlákně. Nemůžu žádným způsobem udělat to, aby tam opravdu běžely jako dvě vlákna. Kromě situace, kdy přišly webbrokery dokážu udělat to, že já si dokážu jiný JavaScriptový soubor vzít a rozběhnout si ho někde vedle a s tady tím kódem následně nějakým způsobem komunikovat. A dělá se to vlastně velmi jednoduše, dělá se to prostě tak, že si zase zavolám, že si vytvořím prostě instanci toho workeru, do kterého mu dám odkaz na soubor, který má spustit, a já následně s tím workerem dokážu komunikovat pomocí zpráv. Víceméně to funguje tím způsobem, že já mám to hlavní vlákno, mám rozběhnutý worker a já si vzájemně posílám zprávy. Tomu workeru dokážu poslat zprávu díky přístupu k té instanci, kterou jsem se vytvořil, a v rámci toho workeru mám nějakou událost, která mě dokáže zachytit tu danou zprávu a nějak s ní pracovat. A velmi obdobné apičko existuje v rámci toho workeru, že z toho workeru dokážu poslat zprávu zpátky a tady si ji dokážu zachytit zase pomocí jako velmi ekvivalentního apička. V podstatě všechno se to, celé se týká pouze odesílání zpráv a tam a zpátky. Má to jedno zásadní omezení, že ty zprávy, které si posílám, tak musí být serializovatelné do JSONu. Pokud vezmu nějaký objekt, který není, například pokud vezmu window objekt a chtěl bych ho poslat do toho workeru, tak se mě to nepovede. Pokud vezmu nějaký JSON, který jsem jen tak vytvořil, tak se mě to povede, protože to je JSON serializovatelné. Například nemůžu posílat cyklické struktury, nemůžu posílat nějaké speciální apička, speciální knihovny, ale můžu posílat v podstatě jakékoliv objekty, klidně jako složitější. A pak tam jsou ještě další jako speciální věci, a to pokud v tom indexu JS jako dojdu k závěru, že ten samotný worker je potřeba z nějakého důvodu přerušit, že ten worker se sám nepřeruší, tak ho můžu prostě utnout velmi jednoduše. A pak je věc ekvivalentní, kterou můžu dělat v rámci toho workeru, že ten daný worker já jako zavřu zevnitř a zároveň tam mám ještě speciální apičko, které je zajímavé zmínit, že já si do toho workeru můžu načítat skripty odinuť,
tady to je jakýsi ekvivalent script SRC, který můžu načítat z toho hlavního vlákna. Ale dneska je všechno možná lepší dělat pomocí klasických importů, ne pomocí import script nebo pomocí script SRC. A teďka zmínil jsem Rockery a dostávám se k dělání APEC, který funguje nějakým způsobem real-time. Tím myslím to, že mám nějakou aplikaci, například již zmíněný Google Disk, nebo například Facebook Messenger, nebo například mám nějakou stránku, kde potřebuju okamžitě dostávat informace o daném letu. A teďka potřebuju ty informace dostávat nějak jakoby ze serveru aktivně na toho klienta, bez toho, abych si tu stránku stále přenačítával. A teďka tahle funkcionalita byla potřeba i v minulosti, když žádné jako pokročilé technologie na tohleto nebyly a dělalo se to v podstatě dvěma technikama. Ta asi nejčastěji používaná se jmenuje Heartbeat a ta fungovala tím způsobem, že JavaScript, dejme tomu každou vteřinu nebo každý 10 vteřin nebo prostě whatever, vyslala nějaký API endpoint HTTP požadavek, z něj dostal zpátky informace, nějak je zpracoval a v podstatě každý 10 vteřin nebo každých n vteřin se ptal na to, je něco nového, server odpověděl, ne, není. A teďka jednou za 1000 případů se stalo, že tam něco nového opravdu bylo a extrémně to zatěžovalo všechno. Jak ten prohlížeč, tak ten server, bylo to pomalé a vlastně to bylo jako velmi špatné řešení. Některé věci se dělaly pomocí věci, které se říkalo long polling, což je jako možná ještě trochu větší prasárna, když funguje to většinou rychlejc. A to spočívá v tomhletom. Klient se vytvoří dvě HTTP spojení. To první vytvoří tím způsobem, že stále odesílá data. A to druhé se vytvoří tak, že pošle nějaký jeden byte a stále přijímá data. A teďka na tom serveru se to nějak synchronizuje magically. A vlastně tím jedním kanálem se stále posílají data, tím druhým se stále přijímají data, ve chvíli, když to něco utne na té mezicestě, tak se to vytvoří znova, ten jeden nebo ten druhý kanál. A takhle se to třeba dělalo ve hrách nebo v nějakých apkách, kde to bylo fakt potřeba velmi rychle. A fungovalo to docela dobře, fungovalo to docela špatně s Apačem, ale dělalo se to. Každopádně dneska na tuhleto věc, tyhle dvě věci jsou absolutně obsolete. A je dobrý používat WebSockety. WebSockety je něco, kde můžu otevřít něco jiného než samotné HTTP spojení, které funguje způsobem, že místo toho, abych vyslal požadavek a vrátila se mi zpráva, tak otevřu kanál, pomocí kterého se můžu posílat zprávy téma zpátky. Ten kanál musí otevřít klient, musím ho otevřít z prohlížeče. Server ho akceptuje a v tu chvíli, co ho akceptuje, v tu chvíli si můžeme vzájemně posílat zprávy. A ty zprávy může aktivně posílat server na klienta, nebo klient na servera, ale v podstatě cena té dané jedné zprávy je mnohem, mnohem menší než cena toho jednoho HTTP spojení. Protože ta zpráva už se posílá opravdu jenom ta zpráva, ne všechen ten obal, co v HTTP dotazích bývá. Ten kód vypadá nějak takhle, vlastně velmi jednoduše, v podstatě zase vytvořím si nějakou instanci přijde WebSocket, dám si tam nějaký callback, že ve chvíli, když ten socket je otevřený, to znamená ve chvíli, když server akceptuje to, že ten socket můžu otevřít, tak do toho socketu můžu posílat zprávy. A ty zprávy můžou být dvojího typu, buď to může být obyčejný text, pokud chci posílat nějaký JSON, tak ho musím serializovat. Pokud chci posílat text, tak ho můžu poslat přímo takhle. Nebo to může být binárka. To jsou dvě věci, které takhle můžu posílat. A zároveň si můžu nastavit nějaký callback, že když mě přijde zpráva ze serveru, tak co mám udělat? A když se mě uzavře spojení, ať už ze strany klienta nebo ze strany serveru, co mám udělat? Nebudu tady řešit serverovou stránku. Na serverové stránce to funguje, záleží na to, v jakém jazyce. V Node.js to vypadá plus minus podobně, jak v tom browseru. Jsou technologie, kde se s WebSockety moc dobře na serveru pracovat nedá, například PHPčko. I když existují oheky, jak v PHPčku pracovat s WebSockety, ale nedoporučuji je používat, popravdě řečeno. Ale například velmi dobře se WebSockety pracuje v Node.js nebo v Pythonu. A framework, který nad WebSockety je,
který se víceméně stal, řekl bych, skoro průmyslovým standardem, pokud člověk používá WebSockety, se jmenuje Socket.io. A je na něm zajímavé to, že tohle je framework, který je jak pro browser, tak pro Node.js. A víceméně snaží se jako zcela kompletně sjednotit apíčko na serveru a na klientovi. A dělá nad tím nějakou nadstavbu. A ta nadstavba spočívá v tomhleto. Jednak umí posílat zprávy, které jsou opravdu JSONové, které nejsou jenom textové. Jednak umí poměrně dobře hlídat to, aby zprávy přišly jako ve správném pořadí. Umí dělat to, že ve chvíli, když vypadne komunikace, tak se ji pokusí znovu automaticky navázat. A umí dělat to, že ve chvíli, když z nějakého důvodu WebSocket nemůže být navázaný, což se někdy stát může. Typicky prohlížeč WebSocket nemusí podporovat, nebo něco to na cestě utne, nebo prostě něco se stane. Tak Socket.io dělá to, že naváže heartbeat. Teda Socket.io není čistě WebSocketový framework, ale je to framework, který se snaží použít to, co nejlepší technologie na notifikace, které můžou přijít i ze serveru na klienta. A to je všechno z té negrafické části. A teďka budu mluvit o více grafických aplikacích a o více grafických apících. Canvas. V prohlížeči od HTML5 existuje věc, která se jmenuje Canvas. Kdo z vás někde Canvas použil na něco? Super, je to zhruba půlka a zároveň... A kdo z vás použil na Canvasu i nějaké WebGL? Jo, skvělý. Tak moje první půlka, budu mluvit pouze o Canvasu, o tom jednoduchém, o tom 2Dčkovém, a pak přejdu do Canvasu toho graficky akcelerovaného. Samotný Canvas je vlastně něco jako obrázek, do kterého já můžu kreslit. V podstatě je to jednoduchý HTML element, který si nějak vytvořím. A teďka já si ten Canvas zase můžu nějakým způsobem vytáhnout. Nad tím elementem Canvasovým zavolám věc, který se říká getContext. A teďka jako parametr do toho dávám, který jako jakým způsobem do toho Canvasu chci kreslet. Do něj můžu kreslet tím 2D způsobem. Anebo do něj můžu kreslit pomocí WebGL-ka. Zabrou jsem do toho WebGL-ka, teďka ukazuju to 2Dčko. To 2Dčko funguje vlastně velmi jednoduše. Já ve chvíli, když se vytáhnu ten 2Dčkový kontext, tak já tam mám nějakou jako sadu nástrojů, pomocí které můžu do daného kanvasu kreslit čáry, tečky, kolečka, obdélníčky, vlastně co chci. Zároveň můžu nastavit, jak ten kanvas bude přesně pixel po pixelu vypadat. A výhodu to má to, že je to velmi jednoduché, v podstatě opravdu jako co instrukce, tím můžu něco nakreslit. Nevýhodu to má to, že to dělá všechno procesor, takže na nějaké opravdu tam běžící věci to není popravdě řešilo nic moc. I když jednoduché hry se pomocí toho dají napsat poměrně dobře. Pokud budete pracovat s Canvasem, docela doporučuji, pokud děláte s tím 2D kontextem, se to vyzkoušet přímo v té surové formě. Existují pak na to další frameworky, například Phaser.js, který umí poměrně pěkně vytvářet hry v Canvasu, které jsou převážně 2Dčkové. Co je druhá věc, kterou docela doporučuji, že to 2Dčkové API je relativně, bych řekl, ukecané, že v podstatě na nakreslit jednoho kolečka potřebuju v podstatě všechno tohleto. A tím pádem je podle mě lepší, pokud máte nějaké herní objekty, například pokud máte nějakou kuličku, která vám skáče po scéně, nebo nějakou raketu, která vám lítá někde, tak opravdu doporučuji si udělat nějakou jako objektovou nadstavbu nad tímhletím vším, protože jinak se ztratíte jako strašně moc kódu, který bude vypadat v podstatě, že tam bude vždycky nějakých 5 řádků mezi begin, path a fail a bude toho strašně moc nadopnený. A zároveň druhá věc, kterou doporučuji, pokud byste chtěli dělat opravdu hry nebo nějaké věci, které běží velmi rychle, tak doporučuji tam udělat něco, čemu se říká render loop. Render loop to je něco, to je nějaká funkce nebo nějaký cyklus, který se vyvolá každou jednu 60 vteřiny nebo každý ten jeden animation frame a překreslí tu danou scénu. A na to je zajímavé browser nebo prostě funkce, který se říká Request Animation Frame. Já si požádám o to, že zavolíme jako funkci loop,
ve chvíli, když nastane ten další frame, nebo když nastane to další renderování, provedu to samotné renderování a na konci toho renderování zavolám rekurzivně a ve chvíli, když nastává další frame, tak se mě zavolí znova. A tím pádem mě tady ta věc bude běžet každou 1/60 vteřiny, ideálně, pokud mám rychlý počítač. Pokud ne, tak se mě to zpomalí, ale zpomalí se mě to tak, aby to nespomalovalo ty ostatní věci, to, co mě běží na počítači. A zároveň je ideální nějakým způsobem ten render loop měřit, teda měřit v rámci toho render loopu, kolik mě uplynulo mezi tím aktuálním snímkem a mezi tím předchozím snímkem. Protože jako v ideálním případě mě to běží 1/60 vteřiny. Ale pokud já si vyladím prohlížeč a mám dobrý počítač, tak mě to klidně může běžet 1/120 vteřiny. A naopak, pokud to běží na nějakém jako slabém androidním mobilu, tak mě to může běžet 1/15 vteřiny. A tím pádem je si dobré měřit, jak rychle to běží, teda měřit si to dané FPS a podle toho tu scénu běžet rychlou, pokud děláte nějakou hru nebo nějakou pohybující se věc. A teďka samotné 3D renderování. Na to 2Dčko jsem ukazoval to RAW APIčko. Vzhledem k tomu, že tady mám opravdu chvilku, tak na to 3Dčko nebudu ukazovat ty RAW APIčka, nebudu ukazovat přímo, jak se to píše v tom úplném základu, ale ukážu několik frameworků, protože to základní APIčko je takové, že kdybych chtěl udělat například jednu krychle 3Dčkovou, tak by mě to tady zabralo klidně hodinovou přednášku za tu danou věc. A víceméně jediné, co z toho ukážu zase, pokud bych chtěl nějak pracovat s WebGL-kem, tak si místo toho vytahuji ten WebGL kontext a pak následně tam mám přístup ke grafické kartě a k poměrně silným grafickým nástrojům. A já tady teďka ukážu několik frameworků, který vlastně s tímhletím můžu pracovat. A pokud pracujete s tím 2Dčkovým, doporučuji si vyzkoušet to APIčko. Pokud pracujete s tím 3Dčkovým, doporučuji nejdřív zkusit nějaký framework a až potom se dostávat do těch jako základních APIček. Nebo si upravit nějakou jednu věc v rámci toho frameworku. Protože ty 3Dčkové věci jsou opravdu hodně složité. Tady to konkrétně je napsané ve věci, která se jmenuje Babylon.js. A tady to je prostě opravdu živě běžící scéna s nějakou jednou krychlí. A vlastně celé to se snaží trochu imitovat nějakým způsobem to 2Dčko. Teda já dělám to, že já si vytvořím nějakou scénu, nastavím nějakou kameru, tedy nějaký jako pohled na tu danou scénu, to je vždycky u těch 3Dčkových věcí důležité, nastavím tam nějaké světlo, aby tam bylo nějaké osvětlení, a vytvořím tam daný objekt. Je to jakýsi ekvivalent toho, co jsem měl v tom předchozím slajdu s tou kuličkou. Že stejně tak, jak jsem se já snažil v tom 2Dčkovém kanvase udělat tam nějaké jako logické jednotky, nějaké logické objekty, tak tady v tomhletom 3Dčkovém kanvase se nějakým způsobem snažím, tak ty frameworky se nějakým způsobem snaží tu danou scénu rozdělit na opravdu objekty nebo na něco, s čím by se dalo jako pracovat nějak rozumně. Tady konkrétně pracuji s něčím, s nějakou jako krychlí. A zase je tady nějaký render loop, který do jisté míry řídím sám, do jisté míry mi ho řídí ten framework Babylon.js. A tady to všechno je nějaký boilerplate toho samotného Babylonu. Pokud vás to bude víc zajímat, velmi rád si můžeme potom sednout nebo v hospodě sednout a něco z Babylonu udělat i složitějšího. Jenom avizuju, že takovýhle framework existuje a je fakt jako mocný. A teďka já jsem zakladl té scény a potřebuju asi odkliknout do Elsper. Jo, potřebuji odkliknout do další. Existují další vlastně mnohem jako víc tracky, jako frameworky, které umí s WebGL-kem pracovat. Jedním z nich je A-Frame, který je vlastně strašně cool v tom, že já nemusím vůbec psát JavaScript. Mně stačí napsat něco jako SVGčko, dalo by se říct něco jako 3D SVGčko, a on mě to prostě přerenderuje do scény. Já místo toho, abych dělal opravdu nějaký kód, který mě říká, sem daj krychličku, takhle jdi otoč, takhle dej světlo, udělej tohle, tamto, tak já řeknu,
tady mám scénu, v té scéně kulička, krychlička, váleček, takhle svítí světlo, takhle jsem nastavený kamerou. Tenhle ten framework je trošku pomalejší než Babylon, ale má jednu obrovskou výhodu, je udělaný nativně na to, aby podporoval věc, který se říká WebVR. Teda v úplném základu, bez toho, abych to nějak deklaroval, tak mě to vytvoří scénu, která se přímo umí integrovat s VR brýlemi. Například pokud přímo v počítači mám HTC Vive a s tím VR, tak přímo tady to tlačítko, které mě to tam vytvořilo bez jakéhokoliv jako zbytečného kódu, tak když na něj kliknu, tak se přenesu do téhleté scény ve VR. Pokud bych to udělal na tomhle počítači, který to VR nemá, nebo který to VR helmu nemá, tak se mě to jako pokusí nastavit do cardboardu. Například pokud bych to zapnul na mobilu, tak se mě to zapne jakoby do cardboardu. A tohle to všechno ten framework dělá bez toho, abych tam měl nějaké složitosti, nějaké jako složité JavaScripty a tak. Pokud jste více kodéři, tak tady to je jako úplně skvělá věc, jak jako zobrazovat relativně statické scény na webu velmi jednoduše. Teďka těch frameworků existuje jenom na Wikipedii, seznam všech WebGL frameworků. Je jich tam víc než 50 a stále se to rozrůstá, ale já osobně bych asi vytkl 3 s tím, že ten Babylon.js a takhle, 3.js je asi nejznámější, co existuje. A nejčastější jsou ukázky ze 3.js. Babylon.js je, bych řekl, trochu mocnější na hry a na performance věci. A samotný iframe vytýkám právě kvůli tomu, že na něj není potřeba v podstatě vůbec programovat v JavaScriptu, pokud potřebujete. Existují tam nějaké věci, jak to pomocí JavaScriptu upravovat, ale víceméně to není vůbec potřeba. A teďka samotné WebVR. Já jsem tady zmínil, že opravdu jde z té scény to vysílat do VR Beamy. Na to existuje ještě další apíčko, které víceméně je nastavbou nad tím WebGLkem, kterým se říká WebVR API. A to se skládá víceméně ze dvou věcí, a to z toho samotného WebVRka, teda z toho, jak můžu tu scénu poslat do těch 3D brýlí. A pak z druhé věci, kterým se říká Gamepad API, což je apíčko, kde si můžu zažádat o to, o přístup ke kontroleru. O to, že jak mám dejme tomu HTC Vive takové ty kontrolery, nebo pokud mám různé gamepady, tak já si můžu přímo z prohlížeče zažádat, prosím tě, dej mi přístup k těmhle gamepadům. A on mě dá přístup k těm gamepadům a dá mě přístup k tomu, jaké jsou tam tlačítka, jaké jsou tam možnosti, co všechno tam je. A vlastně poslední věc, která je primárně určená, řekl bych, k dělání her a k dělání zase jako složitějších grafických aplikací, která je velmi jednoduchá, ale řekl bych hrozně zajímavá, se jmenuje PointLog API, která funguje následovně. Já když mám na stránce nějaký element, tak se na něm normálně pohybuju myši. A já můžu udělat tu věc, že si řeknu, prosím tě, uzamkni mi myš, uzamkni mi kurzor myši v rámci tady toho elementu, skryj ho, a nedělej s myší to, že bys jako zachytával to, kde ta myš je, ale dávejme pouze jako delty, dávejme pouze to, jak se ta myš pohybuje. A to se strašně hodí, dejme tomu, k vytváření nějakých jako first person her, kde opravdu nechci, aby mě ta myš jako vylítávala z obrazovky, ale kde ji chci uzamknout v rámci té scény a kde chci opravdu odchytávat jenom to, že se pohybuju nahoru dolů, dopravu doleva. Případně se to hodí, pokud bych chtěl udělat nějaké věci, kde opravdu potřebuju tu myš použít jiným způsobem než na pointer. Má to samozřejmě své omezení, nemůže mě prohlížeč jen tak zamknout myš a prostě skrýt mi v rámci jedné stránky. Prohlížeč se mě samozřejmě zeptá, opravdu to chceš udělat, opravdu chceš téhle stránce poskytnout uzamčení myši a vždycky se z toho dá vyjít pomocí escape. Takže tlačítko escape se v té hře nedá použít jako nějaké herní tlačítko, protože tohle to vždycky přepisuje. Z mé strany je to všechno. Pokud byste měli nějaké otázky, velmi rádi odpovím teďka, případně potom. Celou tu prezentaci mám online, jak tady. A díky moc za pozornost a užijte si další přednášky večer.